Zdravím vás u dalšího videa z Dead by Daylight. Dneska si pojďme zahrát jako vždy dvě hry. Máme tady hru za Survíka, kde jsem se snažil celou hru opravit jeden generátor, nakonec to nevyšlo, ale tak nějak uvidíte výsledek, jak to nakonec dopadlo. Pak tady máme ještě druhou hru, kde jsem samozřejmě dlouho čekal na killera, který se nakonec povedl, protože se mě připojili 4 survíci do lobby a začala hra. Hrál jsem za hack, jak ji tady vidíte v akci. Měl jsem tenhle ten build, dejme tomu úplně to samý, co jsem měl naposledy. A jak to dopadlo v nemocnici, uvidíte také v zápětí. Já ještě mě teda zajímá, co dostanu teď v tomhle tom levelu za perky. Vypadá to, že tam dostanu surveillance, to vůbec nechci. A kde je ten druhý perk? A knockout, to taky vůbec nechci. Jdeme teda do hry. Jasný, Macmillan, pojďme si dát tady hru za Mac. Zase si Urban Evasion, kdyby náhodou to byl nějaký killer, který bude nepříjemný. A doufám, že nás ušetří, protože přeci jenom, když killerovi začne hra, tak by neměl být smutný. Já jsem si řekl, že si zahraju třeba za hack. Čekal jsem na hru asi 20 minut. Přitom se mě tam vždycky sem tam někdo připojil. To prčic, já jsem kecat takto. Sem tam se mě tady někdo připojil. Že já to tady jen tak zkusím. Proč utíkal? Ten killer je určitě avk. Nebudu to řešit, je prostě avka, nazdar. Ne, není avk. Evidentně ale jde po někom jiným. Je to tak? Ale já netuším, kdo to je. Jak jsem říkal, jsem tam se mě někdo připojil a ten týpek se zase brzo odpojil, což nechápu, co je to jako za módu, ale je to tak. Máme tady trapera, který dostal teda buff. Okej, mám štěstí, že si mě nevšim. Ale můžeš táhnout. Nemá overcharge, je to dobrý. Ten týpek chce jít zase sem, jo. Ten týpek si nevšim, že jsem opravil ten genoš. Cože? OK, co to je zase za tršáka? Pak jsem si zkusil hrát za Survíka. Čekal jsem na lobby něco přes 5 minut. A vždycky, když to ke mně připojilo Survíka, tak to okamžitě lívnul. Opravdu se zdá nová móda této hry absolutně skvělá. A já tady budu takhle oblízat. Ty vogo, máš jenom jeden existující generátor, že se tady budeš furt motat. A teď to obejde a půjde zase sem. Ne? Jo. Ten týpek je asi slabomyslný, nebo já nevím, co mu jako je. OK, našel někoho. Davida. Táhněte do háje. Všichni pryč. Děláte si srandu. Ale já tady jenom ťuknu, aby se to nedegradovalo. A Davide. Ty se schytnul do pastičky, nebo jsi mu ji disarmnul? Tyjo, co to udělal? To není možný, jak to, že se ten generátor pořád spouští? Kdo mi na něj furt chmatá? OK. Aby se neřeklo. Kam ten týpek zase šel? Doufám, že už půjde někam doprčit. A zase mi na ten generátor někdo chmátnul, tyjo, tak ale to je blbý, ne? Jako za tohle bych měl dostávat nějaký body, ne, když jsem furt v jeho harbítu. Omega Mac? Lidi. Hele, zase do něj buchneš? Ne. Naštěstí Mac utíká daleko, takže bych mohl. Já si sranu. Davide, pojď sem ke mně. Davide. Já chci pomoct. Ne? Hele, žádný rany k nám.
Tak, takže tamhle dělá David, já dělám tady. To bychom mohli mít další dva generátory a mohlo by nám zbývat. Děláte si srandu, on má disa. Jak se jmenuje ten perk, co zvětšuje radius? Buď má monitor abuse, a nebo má disa. Nevím, jak se to jmenuje. Teď si nespomenu. Ale ne. Děláte si srandu, proč se tady honíte? On evidentně chce být hitnutej tady, abych ho pak sundal, no. To je od něj milé, ale nemusíš to tady dělat. On půjde okamžitě 100% sem. Takže bych viděl, že... OK, nepůjde sem. OK, jdeme dělat dál ten genoš. Nevšim si mě. Nevím proč, ale chodí úplně vždycky pořád stejně, ten týpek. OK, tak já běžím. Ty krásu, tam byla pastička, já ji viděl. Jolo, kašlu na tebe. Máš brow time, to je důležitý, tak na. Utíkej! Deset sekund vydržíš a já za tebe kvůli tomu dostanu body. A já tady samozřejmě designu tu pastičku, kterou jsem tady viděl. Která tady je jak nahulváta posazená před vchodem. Upsík, máme 300 bodíků. A taky nám rozbil genoš. Já ho dodělám, to je na tut jasný. Byl bych radši, kdybych ho dělal ve dvou, ale co se dá dělat? Ten týpek to vydržel a docela dost dlouho už se chaseuje. A ten týpek má smůlu. OK. Něco mi říká, že ten trapper půjde zase k tomuhle tomu generátoru, aby ho rozbil. Já se bojím, že tady bude pastička. Já ti jdu farmit! Za každou cenu! Uteč! Davide. Nemáš zač? Hele! Brána. Něco mi říká, že bude mít určitě noetko, takže dělej ty bráno, prosím. Co jsem během téhleté hry udělal? Nic. On jde sem, dělej. Dobrý, nejde sem. Nemá noetko. A kde je ten týpek chytnutej? Ten killer bude mít na 1000% monitor abuse. To prostě není možný, abych ho tak na dálku slyšel a přitom tady vůbec nebyl. Ale tady chodí ten David. Já bych tady neběhal jako šílenec, protože přeci jenom ty trapy tady můžou být kdekoliv. Hele, tamhle je další survík. A on má určitě... Koukejte na to, jak skapu na noetko. Koukejte na to, jak skapu na noetko! Tak ne, neskapu, dobrý. Vedle chlapček, vedle. Tak jo, hoši, utečte, dobrá hra. A jsem zvědavý, jestli získám aspoň pip, protože během téhle hry jsem neudělal vůbec, ale vůbec nic. Já mám pip. Jako, cože, já mám pip. Teď jsem trošku nepochopil tu hru, jako 12 000 mám, to rozumím, fakt jsem vůbec nic neudělal, ale... Lightbrighter? To, že jsem utekl gateou, jsem dostal jenom stříbrnou. To je milé.
Takže jsem se furt schovával, OK. Nebo to je tohle. Stay hidden from the killer. Já jsem byl celou dobu schovaný blízko něho a mě to dá jenom stříbro. Zatímco tady a broken mě to dá červený. Já to prostě nechápu a řešit to nebudu. Jdeme najít nějakou druhou hru, doufám, že třeba zkusím i killera, třeba budu mít štěstí. Během toho, co tady čekám na další hru za killera, tak bych vám chtěl ukázat, co zahraju. Zahraju víceméně úplně přesně to samé, co jsem hrál naposledy před pár dny Mazelhack. A jsem zvědavý, jestli aspoň uvidíte, v čem se trošku změnila. No, trošku víc se změnila, protože a poněvadž jsem se samozřejmě vybavil místo Noeda Tinkerera, aby si více měli aspoň šanci utíct, protože s Noedkem bych byl prostě best. A Tinkerer přeci jenom teď ukazuje generátor, když je skoro hotovej, a navíc ztratím heartbeat. Hele, nekecejte, jeden se mi připojil, zůstaň. Zůstaň zde, nikam nechoď, prosím. Já totiž měl lobby, kdy už byly 4 survíci, už vypadalo, že to začne. A najednou z ničeho nic, ta hra řekla, nope, vypla se. Nechápu, ani mě to nedalo možnost reportovat, že ta hra spadla, prostě se to vypla. Teď snad už tady ten tady zůstane a za chvíli budeme mít 2 survíky. Nějaký ment mě tady přišel pozdravit. A soukromý profil. A ty seš nějaký rabbit? Králíku. Jú, co tu je? Španěl. A máme tady třetího. A to je David. No jo, další soukromý profil. Jsem zvědavý, jestli aspoň i ten čtvrtý dojde a mě ta hra začne. Držte mě palce. Čtvrtý survík se po minutce připojil, vypadá to, že tady třeba zůstane, pokud mu spadne ten ping z 300, ano. A Supernaut má kolik pak? Hodina hráno. Supernaut je... Tady nemá hodiny. Jak to? Můžete mi vysvětlit, jak to, že survíci nemají hodiny u hry, kterou hrajou? Tyjo, vypadá to, že by byly body. No. Tohle není bláty party streamer, sakra. Jsi sobecký. Doufám, že půjdeš brzo na hák a já tě zapíchnu. Zhák? Poškráb. Takhle jsem to chtěl říct. Takové štěstí já si zahraju. A navíc na nemocnici, která je celkem pro hák dobrá. Ona se může protovat. Teď už jenom najít totem, který si tady za pastičkuju, až to pěkný nebude. Mě tento tem nikdo ničit nebude. Čučte na to. Už první rozdíl, který jste si určitě všimli, je to, že pokládám pasti tak rychle, až to není pěkný. Tak. Zatím je to jde. A poslední pas sem dáme. A teď už bychom mohli třeba hlídat nějaké ty generátory. Začneme třeba tam a tím. Ve středu. Nikdo nikde? OK, umístíme pastičku. A tady máme prvního survíka, který mě tady bude otravovat. A naštěstí mám Franklina, takže... kam mě utíkáš? Já nevím proč, ale slyšel jsem survíka. Davide! Ty vogo, já si myslím, že jste asi tým, protože abyste se takhle zběhli kolem totemu. Pojď sem. Nice. Já se tam musím rychle vrátit, nebo mě ten totem zničej. Jestli tady se tak stane, tak asi budu mít v téhle hře problém. Hele, tak. Během tohohle toho jsem našrádal pár bodů. Evidentně. Protože mě trigly takových pastiček, že to pěkný není. Tak, já si ten totem určitě tady budu kempit, tak to jenom půjde. Hele, je tady někdo někde? Neděláš mi totem? Nemá někdo Urban Evasion třeba?
Tady nikdo nikde. Tady někdo podělal generátor. A tady nám taky někdo dělal na generátoru. Helej, potvoru, pojď sem. Jo, tak ty se mě chceš od... Ty mě chceš odtáhnout od toho, lol. Já se samozřejmě vrátím, protože nechci přijít. Cože? Jako vážně? A to jste udělali jak, proboha? Někdo tady má Urban Evasion. Nějaká potvora tady vidíte, prostě to není možný, aby jste mohli normálně hrát za killera, aniž by vám prostě zničili během první sekundy. Kam utek? Můžete mi vysvětlit, kam utek? Já se to tady dám takhle třeba pastičku další. Tak, a teď už budeme teda kempit generátory, když to tam nemůžem. A zatím jsem nikoho nepověsil, no. Já už chápu, proč jako... No, oni asi věděli, že tam je totem, když přeci jenom tam bylo 50 pastí. Už mě zbývá jenom jedna, kam pak ji položíme. Podle mě budou dělat zase tam veprostřed. A to jako nerfli to jako portování na ty pastičky, protože dřív jsem se vždycky portnul. Ona dělá úplně to samý, co předtím. Doufám, že teď mě poběží do té pastičky a já ji tady pouchnu. Ne, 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 nebude. Nepoběží. Oh, OK. Dej mi jde. Ty vogo! Mě tak štvou! Pojď sem. Dvajte. Já nevím, jak to, že najednou máte všichni takovej skill, pro boha. Hele, já zničím ten genoš za každou cenu. Nikdo mě tady loupat perník nebude. Ak. A já zkusím třeba jít sem. Tamhle tomu. Jako dostávám dost na prdel. Tamhle evidentně u těch generátorů vůbec nic není. Takže bych se tam měl jít podívat. Hej, je tady někdo? Není. Dáme sem pastičku. A podíváme se ještě k tamhle tomu. OK. Tam někdo evidentně miluje pokaření každýho skillčeku. Týpku! Všimnul jsi s ně vůbec? Počkej, kam jsi utek? Ten týpek je evidentně duch, protože prostě teď skrz mě proběh a já jsem ho ani neviděl. Co to jako bylo za hack, ty vogo? Já jsem hack, kurňa, ne. OK, jdeme tady. A pojď sem, ty bastarde. Ty bys mohl být první, který ho tady sundám. A pojď sem. Nevím, proč jsem to udělal takhle blbě. Ale ty jsi jasnej už. Oh, a ještě... Ty jo, ve středu. Doufám, že tady budu mít basement, protože odsaď už se nedostaneš. Mám tady basement, nice. Je neuvěřitelný, že oni udělali 3 generátory. Viděli jste taky toho týpka, jak vlez do té skříně? Já jo. OK, děkuju za body, chlapče. Nevím, co tady děláš, ale... Byl to skvělý nápad tady zůstat. Evidentně ty už se odsaď nedostaneš, tam tomu jsem dal šanci. Určitě celý tým má Urban Evasion, protože jinak to není možný, že by mě tak rychle prostě sundali generátor, dělali ty plpí kenoše. OK, tady nikdo není. Já tady slyšel někoho healovat se. Ten týpek má určitě Iron Villa. Něco mi říká, že... Že já mám ještě pastičku na úroze. What? Počkej, mě to portu na tu blbou pastičku, děláš si srandu. A nice, dobrý.
Já měl takovou smůlu, mě to portlo na pastičku, která byla tak daleko od nich, že to pěkný od nich nebylo. OK, generátor už je na 90% nebo na kolikati. A je hotovej. Barbecue ukázalo, že budou pro ní. Já teď musím kempit tyhle ty generátory, no. Jsou dost daleko od sebe, takže to těžký bude. A máme tady Dwighta. Nevím, jestli tenhle ten už vysel, ale půjdeme po něm. Jo, pojď mi tam, pojď mi tam, pojď mi tam, prosím. Ne! Proč mi utíkáš sem? K taj tomu. Utíkáš tamhle tudy? To je dobrá volba, hele. Pojď mi, pojď mi, pojď mi tam, pojď mi tam. Už mě štveš, proč utíkáš sem? Hele, hop. To jsi nečekal, viď? To byl takovej... Tady jsi tu paletu zrovna směl schodit, chlapče. To byla chyba, že jsi to neschodil. Ajajaj, doufám, že jsi se teď asi posral. Protože takovejhle... Scary moment jako docela zamrzí. Dobrý, máme 4 staky barbecue and chili, což je to, co chci. Já tady dám pár pastiček. Vím totiž, že sem určitě půjdou. Tak. Jo, nezdálo se mi tady. Ty zmetku! Tak to si děláš sradu, pojď sem. Jo, pojď mi rovně, pojď mi rovně. Pojď mi rovně. Ne, nechoď za... Proč zatáčíš? Ty kráso, už je štvete. Já jdu samozřejmě k němu, protože vím, že oni mají prostě ten urban. Jako kdybys věděl, že já tady nemám pastičky, ty bastarde. Dobrý pokus se tady vyhnout, nevím čemu. Jestli ta zeď byla pro tebe velkou překážkou, tak budiš. Máme tady hák, tamhle, nice. Hoši, teď už vám stačí udělat jeden generátor, proč ho neděláte? Ta hra už mohla před 10 minutama skončit. A tamhle někdo dělá generátor. Děkuju. Brilliantní save, děkuju ti za něj. Já vidím tamhle teda hák, tak jako... Claude to, tamhle ten hák bude tvůj. Doufám, že nemáš... Decisive strike? Nemáš? Dobrý. Takže máme dva na háku, jdeme se tam k tomu vrátit. Podíváme se, jestli tady náhodou třeba se někdo neplíží. Neplíží? Tak si tady dáme pastičku a jdeme zničit tam tu paletu. Vypadá to, že ty týpci na 1000% chtějí dodělat ten gen. OK. Ten týpek byl tady. Doufám, že si nebude všímat toho, že půjdu za ním. Tady nikdo? Vy jste prostě nejlepší survíci ever, prosím. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou, evidentně. A ten týpek se zabil z toho? Tak. Ta survivorka chce evidentně přijít o ten svůj krásný toolbox. Pojď sem. Dej mi ten toolbox. Já ho chci. Nice, děkuju za toolbox. A ještě bys mě mohla dát třeba kill? Co ty na to? Ne? Tak uteč. Tam ten evidentně nepomůže tady tomu chudákovi. A máte tady otevřenou bránu nebo nemáte? Máte, musíte tady mít otevřenou. Přijdeš o ten svůj krásný medkit. A ty přijdeš evidentně o život, protože já vím, že jsi tady stále. Upsík. Tak jo. Máme dalšího. Já tě pověsím, protože já chci prostě body za to, že tady někoho pověsím.
A zároveň uvidím, že tady právě někdo bude. Běží mu? Tamhle, běží mu, nekecej. Takže já poběžím tamhle k tomu exitu. O to nestih! O to nestih, to si snad děláš srandu. OK, tak tady je blbá cesta zrovna k tomu exitu. Ten týpek nestihl se dostat k tomu týpkovi. O, poklope mě utek. Tak nic se neděle. Hra vypadala absolutně v prčicích. Nakonec se však stalo to, že jsem zabil 3. Zázrakem. Jo, kdyby dělali ten genoš poslední, tak by byl v hajzlu. Myslel mě suvík, neměl jsem žádný kill. Stačilo udělat generátor, zachránit toho suvíka a utíct. Místo toho mě dali kolik pak bodíků? Ty kráso, 27 tisíc. Děkuju za ně. Vážím si toho a vám doufám, že se tahle hra líbila. Pokud ano, rozhodně se časem můžete těšit na další. Děkuji vám za jakoukoliv odezvu pod mými videí. A určitě jste si všimli, že ta hack se trošku změnila. Ty drapy se pokládají o trošku rychleji. A ty body lítají jak šílený. Mějte se pěkně a ahoj.